Doufáme, že jste se dnešní promítání užili. Zůstaňte s námi až do úplného konce a projdete si s námi naše společné chvíle prezentace. Děkujeme.
našich rodičů, díky kterým máme tu možnost tady dneska stát. A v neposlední řadě patří díky také našim učitelům, kteří nás i přes mnohé překážky, které jsme jim hodně vyladli, dovedli až sem. A prostě děkujeme.
Babič nás naučil, že matematika nejsou jen čísla. Peace.
Staring at the bottom of the clouds, hoping one day you'll
Only